poslední době se nám tady opět rozmáhá takový nešvar. Moji političtí oponenti a s nimi spřízněni novináři, kterým schází reálné argumenty, začali v posledních týdnech u mé osoby opět používat hloupou nálepku. Politický podnikatel či komerční projekt a tak podobně. Nechápu, proč se snaží zrovna tento výmysl oživovat a neplivou raději jiné jedovaté sliny, které se nedají tak snadno vyvrátit. Realita je totiž taková, že i podle mých veřejných daňových přiznání a přiznáních majetku, které jsou veřejně dohledatelné, tak jsem přestupem do politiky vydělával mnohonásobně více, než co by zvolený parlamentní politik. Navíc jako opoziční politik nemám přístup k žádným veřejným zakázkám ani k rozdělování politických trafik, tak jako jsme viděli opakovaně u politiků současné vládní koalice. Jediné, co z politiky mám, je příjem poslance. Stejně jako téměř 300 poslanců a senátorů všech politických stran. Jsou tedy i oni političtí podnikatelé? Jistě, pro některé politiky je poslanecký mandát skvělé koryto. Ale zrovna v mém případě je snadno veřejně dohledatelné na internetu, že vstup do politiky pro mě znamenal znatelný propad příjmů. Ale já toho vůbec nelituji. Ale hloupě přidávat k mé dřívější profesi podnikatele slovo politický, tedy politický podnikatel, může pouze člověk, který neumí používat zdravý rozum. Ale zároveň je to také důkaz, že politická konkurence na mě nemá vůbec nic pořádného, proto musí sklouzávat k takovýmto nepodloženým, lživým a snadno vyvratitelným pomluvám. Takže na druhou stranu je to docela dobrá zpráva, protože na rozdíl od těch politiků jiných politických stran, které jsou prorostlé korupcí, okrádáním, kradením z veřejných peněz, rozdělováním veřejných zakázek mezi své přívržence či známé nebo různými soudními procesy, obviněními a stíháními, tak v mém případě nic takového nebylo ani není.